Tak dobrý večer. Já vás tady vítám na dalším semináři Unie grafického designu. Moc mě těší, že jste se dostavili v takém hojném počtu. Tématem dnešního semináře bude I Trust You a povede ho Věrka Marešová. Specializuje se na korporátní identitu a je držitelkou mnoha ocenění. A tématem bude nejenom podle názvu důvěra v důvěra klienta a grafického designéra vzájemně, ale také vize grafického designu jako taková, kam se vlastně grafický design vyvíjí, kam směřuje a podobně. A tímto bych chtěla předat slovo Věrce. Jsem moc ráda, že dorazila i přes zdravotní potíže, takže je to tvoje. Jo, dobrý večer. Zdravotní potíže jsem si spravila vyskyte v pohodě. Tak úvod, jsem moc ráda, že jste přišli, že vás tolik, to je úžasný. A úvod je, nebo to téma je o té důvěře, jak uvedla Veronika. Ale bude to vůbec takový, ten celek je o zamyšlení, o samotném designu, o grafickém designu a budu končit vizí grafického designu. Bylo by zajímavé celkem si číst, co mám napsané v té mojí jakési studii a přípravě na tento seminář. A já to schválně řeknu, protože to je takový jako krásný. První téma budou takové základy o vnímání symbolu. No. Tak já si myslím, že asi jste semka přišli už s nějakým obeznámením, co je symbol, znak a barva a jak to vůbec na lidi působí. A je to, nechci vás tady učit nějaké novinky, nějaké základy, ale chci spíš upozornit na ty detaily, na ty drobnosti. Mně se líbí ta lapidárnost a jednoduchost těch symbolů. Ale je to provázanost i ve vnímání s tím samotným klientem. Pořád berte takový lehký, nebo mějte v myšlence ten podtext, komunikace s klientem, jak vy se tváříte na klienta, různý gesta, řeč těla. Symbolika barev a gest. Tady jsou určitý různý detaily, jsou to podprahové prvky, kterými vnímáme. A primárně si to na první dobrou neuvědomujeme, ale nás to celkem dost ovlivňuje. Symboly barev, symboly tady to RGBčko, nebo tady to, jak to vidíme, tak ta červená není tak krásně červená a ta jahůdka, ale spíš jde mně o to, jak to působí na vás emocionálně, což je ta síla a schopnost grafického designu. Jsou ty emoce, vyvolávat ty emoce, což je strašně důležitý pro vnímání značky samotné. A značku nemyslím jenom logo, ale značku myslím i ty ostatní věci, hudební značka, vůně, barevnost. A stačí udělat jiný pohyb a už prostě je to v prdeli. Už je to prostě jiný. Symbolika barev a gest, jak ta symbolika od určitých dob mohla být ještě mnohem hlouběji do minulosti, tak symbolika koncentračního tábora, symbolika označení vlastně vězňů, nebo jak bych to řekla, v koncentračním táboře židů, gejů a tak dále a tak dále. Jak vlastně ta symbolika pak ve výsledku má velkou sílu pak dál v budoucnu, kde vlastně v nás to evokuje tu negativní emoci. Bohužel prostě těma dějinama nás to zdeformuje a už to vnímáme jinak a už prostě to máme spojený. A tam chci říct, že to je ta emoce. Propaganda ideologie. Tady
Tady pořád ukazuju, jaká je síla toho grafického designu. Barevnost, typografie, zkratky, ale vlastně ukazuju to, co my máme v rukách jako grafičtí designéři, ta naše zodpovědnost a morálka. A ta morálka, ty naše hranice, kam my je budeme posouvat, kam je nechceme posouvat, a ta naše zodpovědnost. A to jde v ruce s tím vizuálním smogem, kterým se zabývá Veronika. A tady tím to nějak jako se to prolíná i s tou důvěrou, i se vším, co tady ukazuju. A v podstatě my máme velkou, velkou moc v rukách, aniž bychom si to neuvědomovali. A podívejte se, toto je práce grafiku. A kdo to dělal? Já bych z toho nespala. Je to jako asi vtipný a určitý věci dál, dejme tomu typograficky a takhle, tak je to asi v pořádku, ale já bych to nepustila ven, já bych morálně bych to nedokázala. Dejme tomu tady toto, tak toto je jako fajn v pohodě. Nevidím tam žádné typografické chyby, OK, ale prostě je to o té morálce, je to o nás. A vlastně my jsme strujci toho vizuálního smogu. To je prostě netřeba komentu si to přečíst. Jo. To je stejně, jak když člověk neví, nebo ten grafický designér, nebo ten člověk, který vymýšlí tu kampaň, tak když už neví, co by, tak tam vlepí ženskou, nahatou ženskou, nebo ženskou v plavkách a dají na podlahu a kupte si naše parkety, jsou nejlepší a nevím, co všechno se nejde dobře dělá. Prostě a to je, že všichni se na to podívají. Já nad tím přemýšlím, kdo to dělá. Prostě. Já doufám, že to nikdo z vás nedělá. Klidně do toho jako vstupujte, klidně, jestli s něčím nesouhlasíte, no, nebo se chcete ptát, tak klidně, jestli to někdo dělal a je na to hrdý, tak klidně se přihlaste. No ano, to by mě zajímalo. Jasně, je tady otázka peněz. Jsem máma, jsem samoživitelka, takže pro mě jsou důležitý peníze. Ale je jedna věc, že raději odmítnu fakt blbou věc, zakázku. A měla bych jistý, jasně, peníze, dobrý, v pohodě. Ale utrápila bych se u toho a bylo by to hrozný a nespala bych se a prostě bylo by mě z toho zle fyzicky, psychicky. A to ne. To prostě a tím, že a trápila bych se nad tím určitě, já nevím, dejme tomu 2 týdny. Protože většinou ten klient je náročnější a náročnější a chce víc a víc. Ale raději odmítnout a tím odmítnutím získáte prostor pro další a dejme tomu a určitě lepší zakázku. To je pravidlem. Že by pak nikdo nedělal politiku, jo? Ono to svádí už ten jako styl jako takovej. Vždycky je tam nějaký ksich, vždycky jsou tam nějaký hesla. Ano, ano. Který se budou někomu zdát prostě blbý, jo? Takže Musím říct, že já nad tím neustále přemýšlím a furt nad tím jako tápu, že a to je jako i v reklamě další konzumní, nemyslím propagandu nějakých politických názorů a kampaň politiku před volbama, ale vlastně je zde prostě nějaká, nevím, hranice. Že prostě víme, na koho cílíme, na jakou cílovou skupinu. A víme, že kdo bude volit tady tyto lidi. Kdo bude volit tady tyto lidi. Kdo bude volit tady tyto lidi. Kdybych dokázala rozdělit do těch skupin, jaký typy lidi to budou volit. Vy taky určitě. A to je smutný.
A to je právě že ten problém a já sama nevím, co s tím tou mezí. A tou mezí, kdy je vlastně na nás, že ta prostě děláte reklamu pro pivo. A víte, jaká je cílová skupina. A oni mají jakousi vizuální vnímavost, ti pivaři. A kdybyste udělali hipsterskou reklamu, hipstersky, jednoduchý logo a etiketu na pivo, budou si to kupovat pivaři? Nebudou. A tady to mě vadí, ta meze a sama v tom jako neustále, no hipsteři, no nevím, co pijou hipsteři. Můžu do toho vstoupit? Já se chci jenom zeptat, jako třeba jak tam je to ČSSD, no. Tak to vím, že v podstatě, no. Tak to má i nějaký jako grafický manuál, přesně jako nastavení, jak použít fotografii, jak použít barvy a tak dále. Přesně tak. A tam je zaprvé ta, že je to většinou asi dělá reklamní agentura, ne studio grafické. A oni to potom posílají dál, když je to kampaň, do těch různých krajů. A ty kraje už mají vlastné studia, kde oni dělají podle toho manuálu. A už tam jako nerozhodují se, tam už je jenom podle důležité, že oni mají jako klientelu, jasně. Oni dávají různé věci a oni už musí v podstatě dělat, jak oni pískají. A já bych cílila na toho, kdo dělal ten manuál. Jo, a kdo schvaloval ty názvy, ty hesla, nebo kdo vymyslel tu kampaň. Jo, to s tím mám problém. To ale, jestli do toho můžu vstoupit, no. To vlastně asi nebyl jako designér, kdo to vymýšlel, tu kampaň. Že to byl vlastně copywriter a marketingový nějaký odborník. Jo, jasně, ale, většinou funguje ta spolupráce, nebo ideálně, nebo tak jsem se to zažila, že jako konzultuju ty věci i s tím copywriterem, že jako v ruku v ruce a zde jako opět zase je to na té morálce těch lidí. Jestli to budou dělat, anebo nebudou dělat a jestli to pustí ven, nebo nepustí ven. Tak ne, oni tam jako mají bohužel neskutečný spamming. Kolem jedné cesty je tam asi tak 20 billboardů, palagátů, takových těch desek a jenom pořád stále to stejné a stejné. A ono to někdy může být i dobré, třeba jak bylo to ano, ale když je to 40krát za sebou v jedné linii. A to je ta ironie sama o sobě, jako chodníky patří chodcům. To bylo, já nevím, jak to bylo tady v Brně, ale v Praze, tak to bylo pak vyloženě jako dobrý vtip, jakože to bylo vystrčený do prostředka náměstí. Tady vidíte úzký chodníček, tak jako člověk musel procházet, jako čistil tam ty auta, když procházel. Takže možná to bylo takhle myšleno, protože já už jako trošku jako z toho opravdu blázním, protože si říkám, fajn, dobrý, to je dobře vymyšlený, jako, aby jsme si toho všimli a zasmáli tak dobře, tak to udělali tak, abychom pak neměli kde chodit. I když to bylo jako myšleno jinak, ale dobrá, asi v podstatě lehce gerila. Tak, a to je vlastně to, co jsem už říkala před chvilkou. Podbízivost vizuální podoby reklamy pro cílovou skupinu, kde je hranice efektivnosti reklamy a je vizuální hodnoty, myšleno estetické hodnoty. Tady ukazuju, že lze to dělat jinak za méně peněz, efektivněji a rozšíří se to virálem, sociální sítě za v podstatě zadarmo. To jsou, my si myslím, že celkem vtipný starý guerilla marketing. Úžasná věc. Můžu mi dotaz? No, určitě. Jestli třeba z morálního hlediska není stejně špatná kampaň na McDonalda jako na ty socany? Když v podstatě každý ví, co oni do toho jídla dávají, jakým způsobem fungují. Určitě, z morálního hlediska ano, s tím souhlasím. Socani, komunisti, všechno, prostě. Kdyby tam bylo KFC, jo, v pohodě. Je to špatný, je to prostě sračka, všechno. Prostě. Zabalíme to, dobrý. Ale spíš mě jde o tu formu.
Jo, že aspoň jasně víme, že tam spou, já nevím, co všechno, je to škro, prostě to hnus, jako když to budeme jíst, tak prostě všichni to jíme, ale snažíme se to nejet. Když děláme noční, jasně, známe to. Ale aspoň jde o tu formu, že aspoň tou formou se snaží jako působit léta. Jo, že jako když se podíváme tady na toto, jo. To je šílený, že jo. Ale tak rozhodně to je lepší a vtipný, aspoň tam, i když teda jako musím říct, že asi jsem se snažili dát nějaký vtip, jo, to jo. Ale toto je mnohem lepší vtip. A je to gerila a není to klasický plakát, banner a pracují nějak s tím prostorem. Já jenom, že možná právě to je dobře, že to je takhle rozdělený, protože si každý může jakoby, když se budu dívat na hezký vizuál na mekáče, tak si pořád budu myslet, že je dobrý a že je vlastně zdravý. Když právě budu mít hnusný vizuál, tak mě to odradí. A tím pádem si to dobře škálu. Byli, asi jste nebyl volit, že? Jo, dobrý. A u mekáče jste často? Ne, jasně, no. Tak vidíte. Jo, tady takhle nahoru a takhle dolů, to jsem tak jako zkoumala. Zelená, nevím, jako jestli to je z jiných jako roku voleb, ale mě fascinuje to, že neustále držou ty třešničky, jakože netransformovali nějak jinak a tu stylizaci, že třeba ODS, to tam budu mít taky, tak dělali facelift loga. A tady, ještě jenom k té reklamě, konzumní reklamě, tak lze pracovat s reklamou kampaní vizuálně esteticky. Ale tady je strašně důležitý to zadání od toho klienta. A jestli je ten klient, jak se teď říká, osvícený, renesanční. Jde vždycky o toho klienta a to tak chci taky zmínit, že klient má vždycky pravdu. A my jsme ti klient je pacient a já jsem lékař. Klient přijde s nějakým problémem a já mám poradit a pomoct. A buď můžu být takovej jako lékař, který je šupsem a jenom prostě ty peníze a hrnout a všechno dobrý, to jo, dobrý, přijdeš zás, to jo, v pohodě. A žádný systém nevytvořím, anebo udělám funkční systém, a dobré, a budete spokojený a pojede vám to celý roky. Že toho klienta, toho pacienta uzdravím. To jsou prostě dva přístupy. A tady je ukázka toho, že lze. Velká Harley Davidson, byla to kampaň, že v období protektorátu války, tak vlastně ti lidé si schovávali součástky Harleyu a to jsou určitý jako kdyby pohledy těch jako součástek skrze na ty procesy, které probíhaly. A je to úžasný. A je to velká, velká, velká prostě firma nadnárodní. Ale že lze udělat velkou kampaň megalomanskou takovýmto způsobem. Ale je to o klientovi. O klient, který jako důvěřuje tomu studiu, reklamce, grafikovi, art direktorovi, jedno prostě komu to zadá, tak mu důvěřuje. Asi jako, když člověk jako se zpětně ohlídne a je to šílený, když řeknu, že 6 let jsem studovala grafický design, to je šílený. Co jsem nad tím, se mohla studovat 6 let na grafickém designu. Jako to je šílený, ale jako má to nějaký smysl, že člověk je v nějakém prostředí uměleckým,
je v kontaktu s lidima, kteří už mají hodně, hodně věcí za sebou, zkušenosti a vám to předávají a předávají mi nějaké názory a vnímání a postřehy a to vás učí a posouvá dál a vlastně tady to je asi výsledek toho, že to dělal rozumnej člověk asi. A nemusí být vždy fotka. A to se mně líbila, tato reklama nebo kampaň na společnost něco jak Saska. A vlastně tady je to, že když si vsadíte a když vyhrajete, tak vlastně budete mít takovýto auto nebo tak, že budete mít takovýto jako letadlo a tak. Ale mně se líbí, že takováto firma jde tady do takovéto kampaně. Pak je jasně další věc, jaký to má výnos, jaká je to efektivita ve vztahu k financím. Ale bylo to na nějakém webu v oceněných, takže už tam probíhá jakási selekce a oni mají jakýsi hodnoty, kde oceňují i tu efektivnost. Můžu se jenom zeptat, když mluvíš o té efektivnosti a podobně, tak co je pro tebe jako osobně takový znak toho dobrého designu? Jestli je to právě ta efektivita, nebo kolik to získá ocenění napříč soutěžemi, nebo spokojenost toho klienta a podobně? Nejideálnější je to, když to jde, když je to v ruku v ruce. No, když prostě ta efektivnost je jak té vizuální kvalitě, tak i v té efektivnosti přínosu zvýšení zisku té společnosti. To je pro mě ideální spojení. A mělo by to takhle být vždycky určitě a je to na té komunikaci těch, vlastně těch zadavatelů a toho designéra nebo toho studia. A je to složitý, je to náročný. Tady tato sféra toho marketingu, tak ji vnímám. A si myslím, že už ta cílová skupina, a to je jako pořád bych se mohla vrátit na začátek na ty volební plakáty a tak dále. Tak tam je ten můj rozpor, jak moc se má ten grafický designer ovlivnit tou cílovou skupinou, která je schopná skonzumovat takovouto grafiku nebo takovouto grafiku. Že třeba takovouto grafiku by asi nebyl schopen skonzumovat, když jsme u toho piva, tak pivař. Ale třeba jo, a to je o těch posouvání asi těch hranicí a asi určité módy nebo trendu, který, dejme tomu, teď je. A k tomu se teďkom dostáváme, tak je mainstream. Jestli je mainstream v grafickém designu, já si myslím, že ano. A to budou krásné věci teďkom tady nějaký. A půjdu dál. To jsem projížděla nějaký weby, jsem si zadala do Google logo, logobanka, logo prostě. Tak tam vám vyběhnou nějaký ty reklamky, já teďkom zap. A to je vyloženě ta jako skopírovaný za pouhých 1199 korun. Si můžete zakoupit u nás předem vytvořené originální logo. Trošku se to tam vyvrací, že ano. Jo, můžete zakoupit u nás předem vytvořené originální logo. Tak jasně. Jo, tak tady. Jo, si tam napíšete předem vytvořené. Jasně, je to originální, ale pak to bude mít XX firem. A to je cesta. Jo, to je jedna z cest, kterou můžete jít. Jo, jako buď půjdete jako za 1200 cestou, budete mastit loga a budete jezdit, já nevím, Astonem, to asi ne, já nevím čím, tak
jestli to je váš cíl, tak jo, tak můžete, ale můžete jít i jako jinou cestou. A není to o penězích, si myslím. Jako grafický design je umění, je to vnímání, jsou to emoce, je to hodně, hodně velké přemýšlení, je v tom hodně velká dávka psychologie, psychologie barev, psychologie symbolů. Víte, že nemůžete použít určitý skosení, určitý úhel nějakého symbolu, že by to mohlo evokovat hákovej kříž, mohlo by to evokovat tamto a tamto. Je to hodně sofistikovaná věc. A tady, jasně, definujem to jako grafický design loga, ale takhle je to, jak byste si vážili svoji práce, kdybyste ji prodávali za 1200? Já nevím, je to, protože já nad každým logem přemýšlím strašně dlouho, že dostanete zadání, sejdete se s klientem, Zuzka řekne vám, mám představu takovou a takovou, a už jak říká tu představu, tak už mě to nabíhá v té hlavě a už přemýšlím, jo, dobrý, takhle, a to, a už začínáte pracovat. A pro mě je problém říct, za hodinu, jasně, tak za hodinu pracuje DTPak, v pohodě, to je jako technicky všechno, jede to. Ale já za hodinu těžko definuju práci, někdy je to nutný, ale je to, nevím. Prostě mainstream v grafickém designu je a bude. A je to o morálce a týká se to všech profesí, nejenom grafického designu, ale doktorů, architektů, všech. Jsou baráky na klíč, katalogové baráky, lékaři vás léčí, ale nevyléčí. To je ten velký rozdíl. Řeknu příklad. Brno má své partnerská města a každý to partnerské město s Brnem má občas nějaký výročí. A na každý to výročí se vytvářelo logo. A teďkom jsme řešili nad tím, abychom nedělali velký vizuální smog, i to se řeší na magistrátu, tak jsem řekla, že vytvoříme systém, kde se budou ty loga generovat na ty výročí, aby se prostě nevytvářelo nový a úplně nový logo, což jsou peníze pro magistrát, peníze pro nás, pro všechny. Tak jsem vymyslela systém. A pro mě to znamená, měla jsem dvě cesty, říkám, ale to nebude, to nepůjde tento systém, tyjo. Říká, to jasně, to by byly peníze pro mě jako každý rok, tyjo, v pohodě, tyjo. Další peníze, prostě nový logo, manuál. Ale mým smyslem té práce je to, že vytvářet systém, vytvářet fungující věci. A jako kdyby, když to převedu na toho lékaře, tak uzdravit toho klienta. Takže já vymyslím ten systém, aby mohli generovat to logo. A jasně, ochodím se jako o nějaké peníze, ale to je ta moje morálka. Pro mě je důležitý ten systém, aby to fungovalo, aby nezahlušovala vizuální svůj a bla, bla, bla. A o to víc pak má člověk času na jiné zakázky. No. Já a mainstream. No. Toto je mainstream můj, takže žádnej. Snažím se o to. Moje pracovní plochy, pracuji i přes den, i v noci. Kdo máte děti, tak víte, že až děti usnou, uspíte, tak můžete pracovat do rána. Nebo když usnete, uspáváte děti a usnete s nima, tak mým pravidlem, a to se setkáváme i s kolegy, kde hostuju nebo kde pracuji ve studiu Oficína, tak ve 3 hodiny se probouzíme. Po usnutí ve 3 hodiny ráno se probouzíme a pracujeme.
A toto jsou různé záběry z mých pracovních procesů. A tady, to možná někteří viděli, to je starý projekt, byl tender nebo veřejná soutěž na logo Bohnice v Praze. A já jsem si řekla, tak fajn, tak půjdu do toho, zkusím to, je mně to blízký, jako ke zbláznění nemám daleko. Tak se říká, tak budu nad tím pracovat a napadlo mě to, že to dám jako online na svůj blog. A vlastně veškerý postupy jsem tam postovala, ten proces, jak jsem to zveřejňovala, jak přemýšlím, různé rešerše, jaký jsem dělala a popisovala jsem to, ty svoje myšlenky. Ve výsledku pak jsem se musela ještě soustředit na jinou zakázku, takže jsem to nestihla. Nebo jasně, stihla bych to, ale zodpovědně by ta prezentace nedopadla, takže raději jsem to tam neposlala, což je zase ta jakási zodpovědnost, nebo raději, teda jasně, tender, nikdo to není jistý, když nejste přímo vyzvaní. Nikdy to není jistý, tak raději jsem do toho nešla, ale pak jsem dostala vynadáno, že Věrko, jak to, že jste to tam neposlala? Já jsem to, pane profesore, nestihla. Tak, ale byla to pro mě aspoň zkouška té rešerše a toho postupu a vlastně výsledek byl, to, na ten celý postup a na tu rešerši a toho procesu, té mé práce a vlastně přemýšlení, tak se můžete podívat na můj blog V-Grafik. A výsledek je tady ten. To je unikový východ, psychiatrická a nemocnice Bohnice. Unikový východ, už teď nevím, jakou cestou a vším jsem k tomu došla. Pak samozřejmě máte jakousi symboliku pro psychiatrii, tak písmeno nebo litera psí, tak to lze nějak transformovat. Pak samozřejmě lze to propojit i s různou mimikou tváře, emocí člověka, což vlastně je jakože ten úsměv. Takže by se to dalo dál rozehrát, ale pro mě byl nosný ten únik. Je to běžný symbol, ale pro mě to mělo hlubokou myšlenku, protože jsem, uvidíte na tom blogu, že celkem pečlivým procesem rešerší a zkoumání jsem prostě došla tady k tomuto, až mě to samotnou překvapilo, že jsem došla k takovému symbolu. Já se teďka ještě zeptám k tomu ústřednímu tématu, protože se zjistilo, že klient nepřijede na tu modelovou situaci, za což se omlouváme. A tak se zeptám vlastně, jestli ti třeba tohle publikování toho procesu nějak pomáhalo v té takové nějaké dobré prezentaci, takže ti na základě toho třeba ten klient na začátku víc důvěřoval, nebo něco takového. Jako na základě čeho si vlastně získáváš důvěru u klienta? Na základě čeho? Pro mě je nejdůležitější se s tím klientem setkat osobně. Osobní schůzka. Jak pro něj, tak pro mě je to důležitý. A tam vlastně narážím o těch několik jako frameů dopředu, což je ta psychologie, řeč těla, jak ten klient mluví, jak se tváří, že nevidíte, že když napíšete klientovi, tak chci jakou kalkulace za logo, za logo manuál, tak napíše za tolik a tolik. A nevíte, jak se tváří, že na druhé straně. Ale když jako s ním máte tu osobní schůzku, tak vidíte jako ten volat. A už vidíte jako tu cukatu, prostě už vidíte jako. A už hned můžete na začátku odhadnout jako, jo, dobrý ty, jo. Jasně. A nebo naopak, jo, tak to bude super. Ale nechci si tady tvářit, jakože
Odhadnu 100% toho pacienta. A já jsem takový ten lékař, který se vždycky jako je lítostivý. Já říkám, tak dobře. A víte co, když to chcete jako za takovou částku, tak fajn, ale nebudete mě do toho mluvit. Udělám si to, jak jako chci, jasně, bude tam ten váš název, dodržím ty vaše barvy, ale chci mít mnohem větší svobodu, když to chcete mít za tak málo. Tak fajn, dobře. Ale když pak už uvidím u toho dalšího mailu, že to už sami poznáte. Vy víte určitě. Když je takový, jako už si moc vymýšlí, tak ne, jako no. Tak, raději vás předám někomu jinému. A to tím si ušetříte čas. A věřte tomu, že se vám ozve někdo jiný a bude to určitě lepší zakázka. Takže je vždycky důležitý nebát se a říct ne. Ale jako i já sama jako s tím mám problém a podlehnu a chci pomoct, ale tak si říká, já jsem to říkala, ty ježmar. Ach jo, no, to jako bohužel, no. To je ta idea toho, že zachráním a že vytvořím jako pěkný logo a bude to fungovat a prostě nepřesvědčím dostatečně toho pacienta o tom, že postup té mé léčby je ten nejlepší. Takže pacient a lékař. Design pro design. Kde je hranice? Možná znáte jsou manželé, grafičtí designéři působí v Dánsku, ne? Nebo kde? V Holandsku. V Holandsku, no, tak v Holandsku. Tak tady nad tím přemýšlím, kde je ta hranice, co je design. Jako je to ironie, je to přeženuto a bude to design. Já nevím. Tady opravdu nevím. Jako je to umění. Já už bych to nehodnotila jako grafický design, je to umění. Že tam je typografie, jasně. Můžeme na typografii usuzovat, že to je plakát? Nemůžeme, to bylo taky hodnocení, mám pocit jednou na hodnocení na Biennale tady v Brně, že jestliže tam není typografie, tak to není plakát, něco takového. A pak tady, to mě s tím obeznámila Veronika, tak je Trendlist.org, možná, že to znáte a jdete na tom a vytváříte takhle plakáty. Tak dobrý. A tak tady máte různý styly, trendy. A vyfotíte si, já nevím, nějaký tag venku, nebo dlažbu, nebo sebe. A zadáte si, chci to mít typografii tady po stranách, nebo chci mít typografii takhle rozmázlou, prostě, nebo chci mít typografii v kleinovské modré, nebo celý to chci mít v modré, se vám to vygeneruje a máte plakát hotový. A jaký je rozdíl mezi tím a tím? A jestli znáte advanced design, tak je to podobný a x takových plakátů a toto vám generuje jakýsi program, jmenuje vám plakáty. A tady s tím mám problém. Co je vlastně pak ten grafický design. Jako nad tím se má přemýšlím. Tady vlastně na tom semináři tak nedokážu sdělit, je to tak a tak. Jsou to myšlenky a otázky, jak to vlastně je, kde je ten grafický design. Je to design pro design, je to hranice, kde je hranice toho grafického designu a samotného, samonosného umění. Obrazu,
Já bych toto definovala jako obraz. Je to na našem subjektivním vnímání, to je celé. Já tady do toho vstoupím, je tady třeba nějaký fanoušek těch věcí, někdo, kdo to má rád a někdo, kdo by za tím stál jako za progresivní. Mezi tou první a tou druhou věcí je kontext, jako nějaký, že vlastně v tom generátoru tam není žádný příběh, tam není žádný jako kontext. Příběh tam může být jako v té fotce, že jo? Že si vyfotím nějakou fotku a v tom chci dát kontext nebo koncept. Ale když člověk zná práci tady těchto dvou designérů do rodiny, tak to mají pořád to samý. Pořád to samý, generují pořád to samý. Jestli vlastně není ten koncept jako to, že to vlastně nemá žádný příběh třeba. Ale už je to umění, už to není design. Ano, ne? Ano. To... Vždycky si to můžeme takhle vyložit. Koncept těch plakátů komunistických tak je stejný. Takže oni mají nejlepší vizuální styl z politických stran, že drží pořád tu samou hrůzu. Takže to je koncept, to je úžasný. Ano, jako máte jako pravdu. Prostě je důležitý koncept. Love, nebudu dělat logo za 1200, to radí zadarmo a svobodně. No, tady. Naše hranice. Ne. Neumím líbivá loga. Já to prostě neumím. Já jsem nad tím přemýšlela a nedokážu udělat takhle jako vystínovaná a toto se jako rozebíralo na tom fontu a tak. A jaký to má efekt? Jako efekt, že uděláme ptáčka takovýho. Jako může to být cokoliv různýho než třeba ptáček, nevím. Jestli to jako ladí takhle s tou jako linkou, takhle, jo, dobrý, fajn, v pohodě. Jestli si to všimne ten politik, mu to je úplně jedno, si myslím. Ale je to o penězích, že jo. Nevím, kolik tomu bylo, já nevím, 300, 200 tisíc, nevím. Zaplatil se nájem dobrý. Jdeme tam. Ale změnila se typografie. Je to o těch našich hranicích. A tady důvěra. Schůzka s klientem. Pozorně poslouchat a vnímat hlavně to nevyřčené, což je ta řeč těla, jak se tváří, jak se chová k obsluze, dejme tomu v kavárně nebo kde sedíme, jestli i přes tu mezi, že dejme tomu jsem žena a on je muž, tak jestli zachová to, že je gentleman a zaplatí za mě, nebo obráceně. Jsou určitý drobný detaily, které je potřeba vnímat. Nemusíte to vnímat, ale něco vám to určitě napoví. Určitě být férový sami k sobě, sdělit časovou náročnost návrhu. Jestli vám řekne, chci to mít za týden, tak jasně, můžete říct, jo, OK, bude to za týden, ale bude to takový a takový. Víte, jaký loga vzniknou za týden. Vyslechnout jeho představu, říct svůj názor na jeho návrh řešení. Klient má vždycky pravdu. On akorát, my jsme odborníci a jinak ty věci formulujeme a on to jinak formuluje. A co mám vyzkoušený, co je nejlepší, tak vyžadovat obrazovou představu. Rešerši od klienta. Jako on si představuje, jak by to logo mělo asi zhruba vypadat. Nebo rešerši u jiných firem. A už podle toho poznáte, tak tudy ne. Už zle toho můžete říct, tak ne, jako toto já nemůžu dělat. A nebo říct mu, ale může to vypadat takhle, ale bude to mnohem silnější. Takže tady bude ta fáze toho vašeho jakýhosi umu a přesvědčování a té připravenosti na tu schůzku. Vždycky víte, že máte schůzku s tím a s tím klientem a máte takové zaměření a
A ideální je předem si nachystat nějaký jako obrazový, mít nachystaný aspoň nějaký print screeny log, který byste mu mohli jako ukázat, že takovou cestou můžeme jít, nebo takovou ne. Takže nechci říkat, že klienti jsou blbí, nejsou blbí, jsou chytří a vždycky mají pravdu. A když přijde pacient k lékaři, tak jako vždycky ho něco trápí, ale on neví, jako, kde to je, jako, jestli to je jako od ledvin, ale pak to ve skutečnosti od ledvin není, tak na vás je, že jako lékař musíte přijít, kde je ten problém. Takže je to na nás. Já se ještě zeptám za ty klienty, jako z druhé strany. V čem on by si třeba měl najít v tebe tu důvěru, jako a co bys poradila takovému klientovi, protože těch lidí, co chrlí ty vizuály po stovkách a dělají to logo za 1200, je docela hodně. Takže on jako je vystaven docela velkému nebezpečí, že vloží důvěru do někoho takového a vlastně ty svoje peníze investuje jako úplně mimo. Tak vlastně na základě čeho ty bys doporučila jako důvěřovat designérovi? Na základě referencí. Reference. Myslím, že to stačí, jako v době mock-upu, kdy si to vlastně každý může tak nějak nastavit vyšší obohatí. Reference a osobní sůzka a pak samozřejmě prezentace těch návrhů. Je to všechno jakýsi zkušenosti a subjektivní pohled a pocity. A tady nedokážu přesně jako říct nebo poradit tomu klientovi, ale asi jsou důležitý ty reference. Jak jinak jako? Co když má talent? Mám. Když má talent a nemá reference a má třeba dobrý nápady, tak... Jakože, dejme tomu, student? Může být. Může být student. Jestli to jako není o známostech hodně. Že někomu jako, že uděláte dobrý vizuál jo, a dobrý. Zrazu se to jako zalíbí a pak to jako někomu řekne a tak dále a dá to doporučení. Jasně. A pak se ozve nový klient. No. A nebo pak potom virálně na internetu lidi vidí v podstatě vaši práci a tak dále. Známosti, tak myslím, že to je fenomén tady v Čechách. Ale ano, není to o známostech, ale jde o tom vašem jako, jakýmsi přístupu vůbec k tomu klientovi, té vaší komunikace, jestli jste arrogantní nebo nejste arrogantní, jak působíte na toho klienta. Je to strašně všechno subjektivní. A nejme tomu, já jsem nedělala až v roce 2015 jsem poprvé dělala CDčko, obal na CDčko pro zpěvačku. A byla na to jakási částka, celkem pěkná, nebo pěkná, prostě... No, normální a říkala, tak jako můžeme to udělat tak a tak. Měli jsme nějakou vizi obě dvě a bylo to hodně o té komunikaci, o propojenosti s tím klientem, o konzultaci, o té představě, o těch rešerší. A udělala jsem CDčko, obal, který se šil, byl šitej, ručně šitej ve studiu Voila a všem se to líbilo, bylo to naprosto jednoduchý a čistý. Nebo já jsem s ním byla spokojená a mohla jsem v klidu spát a ta zpěvačka byla spokojená a ty lidi v té skupině byli spokojení. Což je pro mě důležitý. A pak se to líbilo někomu jinému z těch zpěváků a takhle to funguje, jako, že se to prostě roznese dál, ale... Není to, nechci říct, že to je o známostech, ale je to o tom, jak si to oni mezi sebou předávají a jak vy jako na ty lidi působíte. Takže jestli se, dejme tomu, na klienta budete tvářit, jo, ty jsi blbej, ty nevíš, o čem mluvíš, ty, bude to tak a tak,
Ne, jako musíte ho vnímat a opravdu naslouchat. Je to opravdu ten vztah. Teď většinou mají tendenci nebo je trend říkat, že i pacient je klient. Tak a lékař, tak pacient a lékař, tak naslouchat, opravdu naslouchat tomu klientovi. A vytáhnout z něj co nejvíc. A není to o známostech, to určitě ne. A určitě doporučuji samovzdělávání, chození na různý, teď není nějaký PR, semináře a prostě těch věcí je X, že jo. Unie grafického designu a různé výstavy a já nevím co všechno. A tam poznáváte velký spektrum lidí a můžete se od nich učit a přijímat nějaký názory. A když, i když jste třeba začínající samouk, student, tak když ten člověk dotyčný uvidí, že máte nápady a jste dobrý, tak vás doporučí někomu další, určitě. To takhle funguje. Funguje to 100%. A není to o známostech, že budu znát tam toho, dobrý, tak ne. Protože i když já budu znát grafického designéra a on bude chtít, hele, dohodíš mě tam to a tam tu zakázku, nebo já nevím. A když uvidím jeho práci, tak říká, to jo, ne, jako já nedohodím někoho, kdo prostě není dostatečně kvalitní. Tak známosti, neznámosti, ne, to je o... Takhle nefunguje. Aspoň si to myslím. Já jenom, mně se jako stalo, že mě vlastně teďka několikrát po sobě doporučil někdo, koho jako neznám, takže bych to asi řekla, jako, že je to doporučení, že známost je taková ta jako vlastně bratříčkování mimo kvalifikaci, ale spíš jako bych to nazvala doporučení nebo něco doporučení. Takového. Já jsem ještě chtěl přispět k té odpovědi. Mezi UXáky se říká, že dobrého designera pozná klient tak, že je mu schopný ten designer oponovat. A už jsem i potkal klienty, kteří tohle to někde slyšeli a uplatňovali. Takže asi to nebude úplně marné. No jasně. Jako je důležité to říct tu oponenturu. To je jako to ne. Taktně a diplomaticky. Jako nečky se jako, jo, ale jako, jasně. Sami víte, jak to říct určitě. Taktně to říct. A o to víc si vás ten klient bude vážit, že rozumíte té své profesi a nejste tak snadno prodejní. No, nevím, jak to nazvat. A že nemusí klient ztrácet čas tím, že bude toho designera hlídat. No. Jak může klient hlídat designera? Třeba se bude na něco ptát, nechat si od něj vysvětlovat, bude mu přinášet své vlastní nápady. Protože většinou, když jsem se setkal s tímhle s tím, tak když ten klient vstupoval do práce toho designera, tak jenom proto, že on mu nedůvěřoval v tom, že odevzdá dobrou práci. To je špatný. Jak říkal Honza, ještě mám poznámku, že jak klient se může ptát designera, proč něco udělal, on by mu měl být schopen vysvětlit nějaký ten důvod, co zatím je, proč došel k takovému rozhodnutí. Myslím si, že by to mělo být i obráceně, že designer by se měl ptát klienta, proč to a to mají ve firmě jak a tak. Protože by měl pochopit tu kulturu. Ano, firmní. A potom to logo by vlastně mělo vyjadřovat to, co ta firma je, pokud to ten designer neví, tak to bude takový generický a potom si může koupit to logo za tu tisícovku. No, to vlastně ano, v pořádku, ano. Že? Protože bude generický logo k generické firmě. Proto ten klient jde za mnou nebo za váma, že chce prostě, že nechce jako logo za 1200 vygenerovaný, kde pak objeví x dalších jiných log, ale že vy nad tím budete přemýšlet. A každý logo musí mít koncept. A já říkám, že logo je pár procent z té celé jako kdyby značky té firmy, což je důležitý ten vizuální systém, vizuální styl, že můžeme udělat pěkný logo, ale když nebude
schopné se aplikovat a rozehrát na dopisní papíry, na web, nebude žít, tak je to mrtvé logo. Takže jo, ano, máte pravdu. A tady, jaký bude výsledek? Když budeme morální a budeme schopni říct ne klientovi, tak ideálně bude bordel míň ve veřejném prostoru. Oblíbený, nevím, jestli se dělá přímo ty, Veroniko, nevím, kde je Veronika, a to je Dům kultury ve Zlíně. Je to krásný, že jo? Dům kultury. To vypovídá o českém vizuálním vnímání. A takhle by to mohlo vypadat. Mně to přijde úžasný. Dům kultury, řeznictví a uzenářství. Jdeme dál. No, dál. Toto je Brno, Praha, Zlín. To je cesta, nevím, jestli to tam pořád je, když jdu z Hlaváku nahoru na Svoboďák, tak si to tam pořád je. To. Samo o sobě je to šílený. Já jako nevím, jak kdo to všechno vnímá, ty plakáty tam vylepený v tom Paládiu, samotný to logo Paládia, to je hrůza. To je, kdo to dělal? To je vždycky tam, kdo to dělal. Kdo z toho spal? Nevím. No to mě přijde právě jako dobrá otázka, kdo to vlastně dělal. Jestli za to jako může ten klient, nebo ten designer, nebo špatná komunikace, nedostatek důvěry, nebo co to jako pro tebe vlastně způsobilo? To je selhání na obou stranách, jo. Já nevím. Tady těžko hledám nějakých slov a řešení. Když budu mít 5000 a budu poptat nějakého grafika, tak samozřejmě dostanu něco takového, jo. Jasně, ale zase Neoluxo, nebo já nevím, spadá tady to knihkupectví, tak jak může se prodávat pod takovou značkou? To spíš jde, bych se cílila na toho šéfa toho marketingového oddělení, toho knihkupectví, že se chce prezentovat takto. To spíš, že to je mnohem asi jako hlubší, že chci-li mi takovýto logo, tak to zadám takovýmto asi grafikům. No. Není to otázka, nechci říkat, že prostě ten problém je jenom na grafickém designu, je to ve všech oborech. Takže budou se stavět barokizující rodinný domky, tak stejně tak asi bude tady toto, nevím. A zodpovědnost za vizuálně zdravé prostředí, tak to máme my, že my máme v rukou ty klienty. Ano, a toto je má oblíbená věc. Naše vizuální komunikace může působit takto. Přetransformování mého vidění špatného loga na módu. A to je zajímavé, že když se to přetransformuje na módu, tak to všichni chápou. Tak to je moje vidění jako těch log, jo? Když byste si tam dosadili nějaký ty loga, tak takhle jako na mě působí ty loga. A to pak ten klient lépe pochopí. Můžete komunikovat takto a taková cílová skupina k vám bude chodit. A nemůžete komunikovat jinak a zase jiná cílová skupina. A to jsou ty loga. A no, to je jedno. Nemá cenu o tom dál mluvit, je to dostatečně vypovídající, si myslím. Klient, lékař, grafický designer. A v každém případě vlastně v tom zdravotnictví a v našem samotném zdraví, tak je důležitá prevence. A což je to naše, naučit se říkat ne. A teď jsme k té takové té zábavnější části, jaká je vize grafického designu. Přemýšlím nad tím. Posílala jsem nějakou takovouto otázku, dejme tomu Filipu Blaškovi a prostě i s dalším. A možná, že je cesta média, emoce, pocity. Cílení na ty emoce, pocity.
veskrze sociálních sítí, co utváří živou značku, emoce. Značka je vždycky o těch emocích a je jedno, jestli to bude logo takový nebo takový, ale i když má Nike nějaký ten háček, tak je důležitý, jaký mají ty reklamy za sebou. A to jsou ty emoce. Síla značky a identita značky. Víme, jaký Apple má design a přetransformování na běžný nějaký produkty. A jak to úplně někam jinam se líbí ta síla té značky. Jak to úplně někam jinam přesune ten produkt. Mouka, bílej jogurt, vajíčka. Je úžasná ta síla značky. A jaká je teda vize grafického designu, já prostě nevím. Já fakt nevím. Docházím k tomu. A proč? Vyšla otázka mého syna, a proč? Já už fakt nevím. Takže to je jako kdyby konec tohoto semináře, ale abych nekončila jakože tak tragicky, že prostě nevím, jaká je vize grafického designu, protože nad tím neustále přemýšlím. A vlastně následně nějaký odpovědi a posun pro nás, pro ty designery, může být i v, dejme tomu, v nově vzniklém festivalu MUVO, a který se bude konat v březnu. A je to pro nás, designery, 2Dčkaře, 3Dčkaře, animátory, a je to jeden den a nakopne vás to, nebude to jenom o vizuální estetice, ale i o technologiích, a je to prostě věc, která vás posune někam dál v tom vnímání motion designu a jak pracovat. Takže není to jenom tragédie nějaká. Tady takováto. A může to končit jako pěkně, a je to prostě jenom na nás, no. Na naší morálce. Můžu se ještě zeptat? No. Jenom bych se ještě k tomu procesu, jak jsi mluvila o té schůzce s tím klientem, mě by zajímalo, jestli to máš jako, že máš tu schůzku a pak chceš jako čistou hlavu prostě měsíc na tu tvorbu, nebo jestli potřebuješ se s ním ještě v průběhu dopřesňovat a ukazovat mu nějaké jako návrhy, jak tam se vydáváš a něco takového. Když je měsíc na návrhy, tak to je ideální stav. To je prostě all inclusive. Ale většinou je tak jako 14 dnů. Je to na mě, když si určím tu hranici. Říkám, tak za těch 14 dnů, za 10 dnů, jsem schopná vám ukázat první nástřel konceptu, nefinálních návrhů. Ještě jenom chci říct, že pro mě jsou důležité ty koncepty, že jako kdyby naskicuju logo, ale aby ten klient jako nějak se souznil s tím konceptem toho loga. Chceš třeba si jako ujistit, jestli nestrácet čas na těch jiných cestách, ukázat mu něco, anebo prostě radši dojdeš k tomu, co jsi si sama jistá, ukážeš mu tu jednu věc a nebudeš se s ním jako bavit. Že když je v podstatě jako jasné už s tím klientem, co on jako vyžaduje, co by potřeboval, a jako porozumíš tomu konceptu a té firmě, tak už je jako jasné, jak nastavit ten vizuál. Jestli ty koncepty už jsou tak jako, dá se říct, podobné, nebo jsou zcela odlišné. Víš, co mě to baví? Já prostě, to je taková jako vždycky výzva a já musím dělat ty tři cesty. Já si říká, tak jako nejde skončit jenom u té jedné cesty. Jo, to by byla nuda. Vždycky aspoň tři nebo dvě, jako, jo. Ale prostě mě to baví, no. Jo, já to chápu, mě to taky baví, jo, ale myslím si, že ten profesionál by prostě měl říct, že tahle varianta je nejlepší. A když mu ukážeš tři, nemůžou být stejně dobrý. Jako. Ne, musí. No, nikdy. Ne, a to je zásada, důležitá zásada. Nikdy nejdu prezentovat
Jenom jednu kvalitní věc. Obě nebo tři koncepty jsou kvalitní. Ne, musí být všechny tři, musí být fakt. A vidíš, a to je ten jako, z toho by se měl poučit, že vždycky všechny tři musí být jako fakt super. Sám klient mi řekl, že si jako vybral mě, z toho, že jsem měl jenom jeden návrh, suverejně, a že jsem si byl jako jistý, že zbytek jako v podstatě měli tři a čtyři a tak dále. No jasně, a nebyli jako rozhodný, který si jako by chtěli použít a tak dále. No musíš být rozhodný. Já... Já, jak jste tady říkal s ním, že vlastně klient si vždycky vybere ten nejméně, jako kdyby jako za vás jako prosazující, tak taky jsem šla tady těmato cestama, ale poučila jsem se. A opravdu raději třeba posunu tu prezentaci, já nevím, o dva dny a napíšu, ještě potřebuji jako ty dva dny čas, nebo den čas a dotáhnout to. Abych mohla jako prezentovat dostatečně kvalitní tři návrhy, tři koncepty. Raději to, a když by mě řeklo, hele, ne, jako nedá mě ty dva dny, tak fajn, tak budete mít dva, no, nevím. Já si myslím, že to jako možný je, ty tři návrhy, jako když jsi říkala, že vlastně to je jenom nějaké jako procento z celé té komunikace, že jo, to logo, že vlastně, jak jsi tam ukazovala ty značky na krabici od mlíka a co si. No. Tak to vlastně jako kdyby není to logo, co budí ty emoce, ale celá ta marketingová komunikace za posledních třeba 20 let. A celý ten jako pek toho... Složitá cyklus těch reklám a virálu a x věcí zatím. No. To... Takže si myslím, že spousta těch jako vyloženě fatal error věcí vzniká tak, že vlastně se ten grafický design chápe jako úplně separovaný, samostatný a soběstačný obor, což jako není pravda, že jo, je to vždycky dílčí věc prostě v rámci nějaké komunikace. Přesně. A když ten člověk jako kdyby nemyslí na ten marketing a na všechno ostatní, tak vlastně je schopen udělat tu ceduli jenom tak, jakože se mu řekne modrý, tak modrý, jo? Že vlastně to nevidí v kontextu celé té firmy a nevidí to, že třeba ta cedule tam vůbec jako být nemusela. Ne? Tady to je strašně důležitý, co říká Veronika, že vlastně tady se načíná jako další prostor pro diskuzi nebo pro seminář pro někoho jiného, dejme tomu, na to, co všechno má zvládat grafický designer. Že má uchopit strategii, firemní strategii, má jakou tu zodpovědnost, kam sahá ta jeho zodpovědnost, že navrhne ceduly, vyvěšní štít, a do jaké míry má ještě dál to ohlídat, kam se ten vyvěšní štít pověsí, nebo kde všude, jak to bude vyrobeno a tak dále. A to je jako další sféra asi jako na diskuzi. Vlastně co všechno má na starosti ten grafický designer. No. Ta jeho zodpovědnost, to je... Ta sféra, co všechno musíme zvládat, no. To je těžký. Tak vlastně si jako říkala, přesně definovat. Že je to jako ten doktor, že jo? Tak doktor nejdřív studuje vždycky tu anatomii a všechno, až pak se specializuje. Že vlastně ten designer nebo ten grafik by jako, když chce jít na tu volnou nohu a nechce být jenom součástí toho procesu v rámci nějakého studia nebo agentury, tak by vlastně měl mít znalosti v celém tom procesu, celém marketingu a podobně, aby to vlastně zvládl, že jo? Protože když jako je chirurg a nastudoval by si jenom střevo, tak to asi jako nedá, že jo? I ti doktoři to tak mají. Pak je samozřejmě důležité, pokud je člověk ten grafický designer na volné noze, tak vlastně je důležitý mít lidi, s kterýma spolupracuje. A to je strašně důležitý. Mít kolem sebe, dejme tomu, toho DTPáka, který to bezvadně ovládá, tu svoji profesi, tu sazbu. Takhle to mám já teda nastavený, že já udělám kreativní návrh, navrhnu layout a pak mám člověka, který zpracuje DTP, nějak to supervizuju, probíhají mezi náma konzultace, pak je to provázaný s tiskařem,
Dneska brzo ráno jsem byla ještě na náhledu na tisku, než jsem jela do Brna, že si to určitý věci, proces ohlídat, supervizovat, pak stejně vlastně jak u architektů, tak jsou statici, jsou rozdělený profese, tak u toho grafického designéra, DTP, a pak jsou ty další sféry toho designu, 3D, animace, a tam jsou další spektrum těch znalostí a omezení. Jiná sféra je grafický design pro televize. Tam člověk taky musí pracovat s jiným omezením barevným, úplně jiný fonty používat do televizí, úplně zase jiný omezení, ale je to taky grafický design. Takže ta škála, ta naší profese je strašně veliká a je důležité mít kolem sebe jakýsi tým těch kamarádů, přátel, spolupracovníků, a co je nejdůležitější, konzultovat ty věci s těma kamarádama, poslat to, nebát se té kritiky. To vás vždycky posouvá dál, takže nesyslit to někde jenom pro sebe a raději to poslat někam do světa dál nebo kamarádovi, hele, co na to říkáš. A on mi řekne, jo, dobrý, a ideálně nějakého kritického a vás to bude posouvat dál. Ale samozřejmě vás to, mám to taky jako vyselektor, když bude jako furt říkat, že to je hnusný, tak jako jo, jasně, dobrý, tak mě půjde říkat, tak nějakou rozumnou cestu si najít, že jo, tak nejste blbý, že jo. Tak. Já bych se chtěla zeptat k těm konceptům ještě, když děláte teda 3 návrhy a potom ten klient se vás zeptá, který byste preferovala, tak mu řeknete všechny 3, nebo že taky ten lékař vám řekne jednu formu, jako třeba, která je nejlepší pro to vyléčení nebo jasně, uzdravení. Jasně. To je dobrá otázka. Teď abych na to dobře odpověděla. Jo. Každý koncept má nějaké svoje plusy a minusy. Jeden koncept bude takový jako, no hele, jako tady, teď přemýšlím, čemu bych to přirovnala. Ono, ten koncept může být, dejme tomu, na obyčejnou PF-ku. Že jo. A já mám takovýho klienta, který jako je jakože osvícený a jako rád riskuje, protože si vždycky vybere ten nejnáročnější koncept. Takže všechny koncepty jsou, všechny 3 jsou dobrý, ale každý má ty svoje plusy a minusy, že jeden bude náročnější na tisk. Bude tam zlatá. Bude tam speciální zlata, tak se to bude muset dobře namíchat. Ale tady bude černá, bude to v pohodě. Ale tak je to dobře, že vždycky dokážu říct o tom konceptu, tady je to dobrý, všechny mají své jakési jako, cesty. Tady se to bude animovat, budete tím listovat a bude se to animovat. Tady se to bude animovat jinak, ale nebudete muset s tím otáčet. Tak co chcete? Ale všechny jako jsou nějak jako vtipný, přínosný a nevím. Odpověděla jsem. Jo? Že chápu, že typově to asi nebude všechno na stejný způsob, ale... Ne. Vždycky každý má mít jako nějaký posun, nějakou jinou cestu. Někam to vždycky posun a všude jsou ty plusy a minusy. Já to vidím, ten plus tady, a ten klient to může vidět někde jinde, ten plus třeba. To jsou taky zajímavé pohledy toho, jak to vnímáte, taky. Mě baví ta analogie s tím zdravotnictvím nebo s tím lékařem a pacientem. A napadá mě, jestli jste přemýšleli o celostní medicíně, protože tady mluvíte o tom, jestli jeden návrh nebo 3 návrhy, mně to přijde trošku jako mimo, jo? Protože ať si to každý dělá tak, jak to jemu vyhovuje, jakože jestli já budu prostě se rozčilovat a mlátit do stolu, ale vlastně budu uvěřitelný a budu sám sebou a budu mít zakázky a budu umět s tím
klientem se takhle tímto způsobem domluvit, tak to prostě je moje cesta, nemusím se pořád třeba usmívat, že jo? No. Jo? Nebo třeba, jestli chci toho klienta víc zapojit do toho procesu, tak mu budu ukázat nějaké čmáránice, a protože vím, že tento člověk s tímhle to jako dokážu, protože si mi to pomůže třeba ujasnit vlastně nějakou cestu, nebo se dozvědět víc o tom, co dělá, nebo co by tomu pomohlo. Nebo třeba vím, že moje role je opravdu 10% z toho všeho, je tam ještě nějaký markeťák, je tam ještě nějaký ředitel rozvoje, je tam ještě nějaký ředitel něčeho a všichni do toho na to mají nějaký názor, nekomunikuju jenom s jedním člověkem, nebo chtěl bych, ale nejde to. Tak prostě všechno je to jako mnohem živější, si myslím. Jo, že... Jasně, jako tady jako co říkáte, že je tam nějaký markeťák a takhle a ta jako velká firma, velká společnost a málo kdy se dostanete k tomu šéfu a málo kdy on o tom rozhoduje, on sám, ale rozhoduje o tom někdo jiný. A tady je ten, tady vlastně je ta jakási důvěra, že a té důležitosti té vaší práce, jakou důležitost k tomu ten klient jako přikládá té práci, té vaší, k tomu výsledku, jak pro něj moc důležitý to logo, jak pro něj moc důležitá je ta kampaň a ten vizuální styl, co od toho on očekává, jaký je cíl a jaká je vize té společnosti, kam se chce dopracovat na základě toho vizuálního stylu, jak moc je důležitý ten vizuální styl pro tu firmu. Jako asi nějak důležitý ten vizuální styl pro tu firmu je, když jde za váma, když jde za tím grafickým designerem, že nějak chce komunikovat na tu veřejnost. Ale jedna důležitá věc je, jasně, nejdůležitější je být sám sebou, abyste v klidu spal. Já nedělám jako, snažím se dělat takový loga, abych opravdu v klidu spala, abych neměla špatný svědomí. A no, asi tak, já nevím, jestli jsem odpověděla, ale... Já jsem se ani na nic neptal. No, tak jsme si takhle jenom, takhle jsme si jenom popovídali, dobrý, no. Se snažím jako ukázat tu spojitost, nebo že ten svět je spojitý, že to není takhle jako o těch, že to nejsou ty jednotlivosti, ale že to podle mě je celé jako hodně, hodně celostní a spojité. Třeba se mi ukázalo, došel jsem k takovému poznání, že ať se snažím, jak se snažím, stejně vždycky vytvořím něco, co reflektuje tu firmu. Já možná jsem hodně dobrý, ale vlastně potom ten výsledek se mi nelíbí. Že se umím třeba do toho jako vcítit nebo najít. Nebo třeba prezentuju různé návrhy a je to složitý proces a nakonec se dojde k tomu, že to jako kdyby se to ukázalo jako otisk nebo jako lakmusový papírek, který vlastně ukáže, co je realita. Jo. Jestli těžko se to vysvětluje. Jasně. Ono totiž člověk nedělá jenom logo pro firmu. No. To je prostě jedna konkrétní specifická věc. Že jo? Ale můžu dělat třeba logo produktu nějaké firmy, která už nějaké produkty má a tak dál a tak dál. Může to být celé mnohem jako... Vlastně nastoupí člověk do nějakého rozjetého vlaku a potom to už nějak něco se děje. Někdy to vlastně i tak pozoruju, že ono se něco děje. Ono to takto. Tady třeba to logo ukazuje, pozice těch dvou log ukazuje, jaké jsou vztahy těch lidí v té firmě. Až se snažím, jak se snažím ty logo se od sebe, co se snaží být co nejdál od sebe, že jo? Jasně. Dobrý. Dobrý. Jo, já chápu to. Děláte tu práci rád? Jo. Jo. Ale zrovna teďka... Jaký máte problém? Nic dělat nechci. Jaký mám problém, jo? Vypadá ne, to... Ne, poslouchám. No, poslouchám. Já si totiž myslím, že
Vy jste naznačovala i, že je to jinde, že jo? Není to jenom problém grafického designu. No ano. Ty problémy, které se tady prezentují a ukazují, jsou v jiných oblastech, ano. Které žijeme. Přesně tak. Takže myslím si, že musíme pracovat na jiných věcech. Že se nemůžeme takhle specializovat a... To je ta prevence. Možná. No, to je ta prevence a pěstovat kulturní povědomí. A není to jenom o grafickém designu, ale je to mnohem dál a dál. A to kulturní povědomí. Nad tím, když se zabývala hodně tím vizuálním smogem a řešila jsem, jak to řešit a vlastně kde je zdroj a zrod toho. A na základě nějakých jako konzultací a pohovorů s různýma designérama a ne designérama, tak vlastně jsem došla k tomu, že je důležitý to kulturní povědomí. A to je celý. No. To je, časem se někam nějak dopracujeme o tom vnímání a taky, že lidé a vnímání těch lidí toho prostředí se mění, že lidi teď očekávají nebo chtějí nějakou přidanou hodnotu toho prostředí. A to se odráží i na tom grafickém designu. Že nechtějí jenom loga, pěkný loga, ale tu přidanou hodnotu, ty emoce, nevím. Vy se neptáte, já jenom mluvím. Já poslouchám. To jsem ráda. Přeju všem, ať se daří teda. Děkuji vám moc za účast na dnešním semináři. Kdo by měl zájem ještě na nějaké osobní dotazy mimo kameru, tak na baru se bude pinklit, takže si můžete přisednout. A jinak vám teda moc děkuju. A další seminář bude, teď to bude vlastně letos pětkrát do roka, takže bude tak v březnu zhruba. Kdo by chtěl dostat přímý impuls, tak může si u mě zapsat mail a přijde mu pozvánka rovnou na mail. Děkuji. Já děkuji.